Wawrinka svůj servis ohlídal bez nějakých komplikací. Zatím jsme byli svědky jediného breakballu právě při servisu Wawrinky hned v úvodní hře. Ale jeho druhý servis tehdy nedokázal Tomáš Berdych zreturnovat. Tak jako každý rok i v letošní sezóně načalo světovou skupinu Davisova poháru 16 světových týmů a mezi nimi i Kazachstán s Rakouskem, což je příští soupeř lepšího z dvojice Česko-Švýcarsko. Kazachstán vede po 2 dnech 2-1, tam už se debl dohrál, protože v Astaně je minus 5 hodin časový posun. Kazaši prohráli 4hru, to není žádné velké překvapení, protože na rakouské straně reprezentovali debloví specialisté Peja a Noul a vyhráli 3-0 nad párem Golubyov-Šťuk.